toho ovčaka. No, prekne mečom, si prikuniem. Tak ho tak zvlastí, že... Ty to máš speed hacky, ty vole! Nemám. Ty si nevěděl, kdo mě buchal, ty vás jsi slepej! Však to nie já do teba, já jsem si ani raz nekuchol, ty kokos. Ale ne, ty, nech mě si slepý. A ty můžeš do mě kuchať, hej? Hej, to jsem nebyl já. Mám ho udělat? Jsi žeblej, to jsem nebyl já. Mám ho udělat? Jo. Debile, to jsem nebyl já. Však dobré, ale ty si do mě kuchal, aj rejdu. Jdi do píči. Aj ty. Ale to není na tebe. Ty vole, debile, jdi do píči. Slyšíte, já se směje. Kdo se tam směje jako pizza? No, on pesi stěž jako pizza, Niku. Jdi do píči! On jako orangutan. Ty jak orangutan. Nejdu, prečo zase po mně střídáš, ty vole? Jak jsem se zlákal, taký orangutan na mě vyskočil. O, má jako kilavru. Jdi do píči, kurva, serešně. Počkej, bacha. Bacha. Jsem bacha, chápeš? Ne. Já mám šipy už. Počkej. Mám jeden. Bacha. Jdi do prdele! Ty vole. Chápeš, Rejdo, on sprintuje dozadu, to čo je to? Do piči, vole! Sa pozri, jak ho začnem zabíjať, on začne sprintovať dozadu. Jdi do prdele s tou hukou. Já ti dám ještě větší do té ruky. Aj to hustý. Fuj, to je hnusný. Hustý. Kuk! Mapa! Rejduško. Rejduška. On mi dal mapu, jak vyzerám s tou mapou? Obyčajně. Ty nevyřežáš nějak. Tak to jdi udělat, ty vole! Hej! Dažu, já si... Pekný má skin. Až vám? Skoro jak ty jdeš. Ne. To vidím za popcorn. Děkuju. Škoda, že nemám šipy. Já to jdu udělat dnes. Já si dám na šprcko. Čo mám tak jen za látky? Hej! Čo? Debile, Rejdo! Ser na to! Rejdo, daj na mě port! Nie, nechcel jít spolu. Do tý lávy! Poďme do nej, ty vole, jak si ho prehadzujeme. Po ping-pong, jo, takže takhle, já teď takhle. Hej, ale ty to trošku vás je... Ne, Rejdo, ty máš hodně diadí pryč. To vypadni stane, ty vole. Rejdo, padej. Já jsem tě volal, no zase si tu přijde od polovičky a vyžere si všetky diamanty. Prečo nie? Pomoc! Zabij ho. Je, tu je. Ta svině o něho trávil. A mě zase obil. No takže, tak mě opil. No. Mě otrávil. Rejdo ho tu tě. Vůbec. Ty kokos, jak mu jdu dole HP. Žije ho tohle GHPčka. 110. Tam hore ho ukružujte, jo. Ukameňujte ho. Mám jeden čip, můžem ho střelit. Šipom. Co to neznáš? Co mu píši?
Rejdo, ty vole, nech nám vole! Hej, ty vole, ty máš kopu, ty já. No jasné, Rejdo všetko pobral. Ty vole, to je svině. Já mám jeden diamant. Co mám ale? Rodil sa, nesi sám, ty kokos. Alebo ty Mikes, keď to máš. Já nemám nic, vole. Ty vole, Rejdo! Rejdo.